Dobré ráno, já vás vítám u nového vlogu. Já jsem se teďka nachystala a půjdu si zaběhat. Za mě je podzim úplně nejlepší období na to jít běhat ven. Začalo strašně moc pršet. Sakra. Tak já vás znova vítám u dnešního vlogu. Dnešní vlog teda už bude takový podzimní, tak začneme i takovou podzimní snídaní. I když se mi úplně nechce, tak bych měla přejít na nějaké teplejší snídaně, nejenom ať nejsem nemocná, ale taky už si smoothie bowl dělám asi rok nebo půl roku prostě v kuse a říkala jsem si, že chci zkoušet nějaké recepty. Možná takhle objevím něco, co mi zachutná třeba stejně jako smoothie bowl nebo nějaká jiná kaše. Včera jsem měla ovesnou kaši s lotuskovým máslem a s borůvkama, tu si dělám strašně často a dneska mě napadlo udělat, protože mám tady doma kokosové mléko, tak jsem si říkala, že bychom vyzkoušeli společně takovou ovesnou kaši s kokosovým mlékem a měla jsem doma hrušku, nebo koupila jsem si hrušku a napadlo mě, že bych ji mohla na kokosovém oleji malinko osmáhnout na pánvičce a pro mě je snídaně jako zásadní, protože mi přijde, že když nemám na snídaní něco, co mi chutná nebo něco dobrého a sladkého většinou, tak můj den není úplně takový, jaký bych chtěla. Vždycky se na to snídaní strašně těším a je to taková moje rutina každé ráno. Já musím ukázat ještě jednu věc. Já jsem si strašně přála ze Starbucksu tady tenhle hrníček ve tvaru dýně, ale nechtěla jsem ten klasický, chtěla jsem právě takovýhle ombre a dostala jsem ho od svojí kamarádky. Takže moc děkuji, je úplně nádherný a dneska si už do něho udělám kávu a s ním přichází taky to, že už je na čase přejít na teplou kávu. Taky se mi úplně nechce, já miluji ledovou kávu a stále si ji asi budu občas dělat a říkala jsem si, že aspoň ráno bych něco teplého do sebe měla dostat, takže dneska už si uděláme i teplou kávu, já vám ukážu. Já mám tady tohle je jedna z mojich nejoblíbenějších káv, miluji tady tuhle nebo z Cocafe, ale i ze Starbucksu občas a takhle. A už mi dochází, takže budu muset vymyslet, jestli si zase objednám s Chamberlain Coffee nebo si koupím z Cocafe. Tento kávovar je skvělý, jo, jakože nestěžuju si na něho úplně, ale pořád myslím na to, že si koupím možná kávovar z Nespresso na ty kapsle, protože ta káva z tady toho je fakt jako dobrá, ale dělá to strašný bordel, ta káva mi občas neprotéká, přetéká to přesto, musí ta káva být přesně jako zvolená do tady tohoto kávovaru, jinak mi to neproteče, ten kávovar totiž nemá takovou asi sílu. Přemýšlím nad novým kávovarem, ale ještě nevím jakým. Na tu kaši budeme potřebovat tady těchto pár věcí. Já mám ovesné vločky, já většinou kupuju Odemka, ale Odemka neměli v obchodě, což jsem byla docela překvapená. Jakékoliv kokosové mléko, já mám ráda tady tohle z Alberta a doporučuju, já vím, že se dělá i ta light verze, samozřejmě kdo se třeba ušetří nějaké kalorie, tak OK, ale nebude to tak dobré jako s tím klasickým a my ho tam nemusíme dávat hodně, takže klasické kokosové mléko, použiju i mandlové mléko, místo vody, já mám ráda do kaše místo vody mléko, banán to asi používáš na ozdobení a jakýkoliv syrup, já miluju syrup javorový, ale nemám ho, takže mám tady tento agave z kořici. Tady nám to nádherně karamelizuje, už se to tahá hezky. Teďka jsem dělala nějakou práci a potřebuju se podívat na nějaké věci do školy a já jsem se vás chtěla zeptat, jestli to taky tak máte a jestli jste taky z toho naštvaní, protože může mi prosím někdo vysvětlit. Měla psát teďka diplomovou práci, že jo, je náš poslední, nebo je můj
Vždycky jakože jste se mnou, ale je můj poslední rok studia. Máte se soustředit na bakalářskou práci. Začala jsem studovat dálkově, abych prostě tohle všechno stihla. A já si nestěžuju, já mám ráda školu. Ale přijde mi to takové jako zvláštní, že do každého předmětu vám zadají seminární práci na x stránek, kterou máte napsat, když vlastně už máte psát tu diplomovou práci, takže vymýšlíte dalších x jako témat, na které vlastně budete psát. Nevím, přijde mi to takové jako zbytečné, když už vlastně jsme každý rok, ty 4 roky, psali pořád seminární práce, už to máme jako nějakým způsobem nacvičené, víme co a jak, tak proč teďka zase musím psát další seminární práci. Až to dodělám, tak jsem vám chtěla ukázat svoji skříň, protože jsem si tak nějak jako už protřídila, vyházela jsem spoustu věcí, pořídila jsem si nějaké nové podzimní věci, ale ne jako moc, ještě mi má možná přijít dneska balíček ze Zary, objednala jsem si bundu, jak jsem zase prodala nějaké svoje kousky, jako vždycky, takže to dodělám a půjdeme na to. Já si začnu v tady této poličce, tady mám svoje nejoblíbenější parfémy, tohle si asi dám ještě tady. Tady mám tuhle malinkou Jacquemus kabelku a tady tohle je druhá moje nejoblíbenější, to je z Moja. Tady mám nějaké další kabelky a tady mám džíny, které nosím nejčastěji. Já teda nejčastěji kupuju džíny Stradivarius, Bershka a mám tady i Agoldi, Abercrombie a možná tam jsou ještě nějaké ze Zary, ale přijde mi, že Zara teďka nedělá úplně nejlepší džíny, které mi moc jako nesedí. Nesedí mi teďka momentálně džíny ze Zary. Ale mám tady dvoje z Bershky, to jsou ty tmavé a ty černé. Tyhle dva korzety jsou z Victoria's Secret a já je třeba nosím pod nějaký sweater a nebo je nosím pod sako, tady tenhle černý. Třeba na nějakou akci nebo takhle, samozřejmě takhle asi nepůjdu do školy, že jo? Tady tento je taky nádherný a taky z Victoria's Secret. Tady mám ještě nějaké kalhoty, tyhle dvoje jsou ze Zary, ze Stradivaria a tady už mám nějaké vytažené svetříky, zase takové běžné jako obchody, tady ten mám z Manga, ten je krásný, tento mám z Reservedu, to je kardigan bílý a potom tady mám nějaké košile, tohle je vlastně strana, kde mám takové slušnější oblečení, třeba které nosím do školy, no to je vlastně všechno slušné oblečení, které mám, nic víc nemám. Tady jsou Skims šaty a další šaty na podzim. Tady to vám asi nemusím ukazovat, tuhle poličku, ale tam jsou vzadu snaxy a tady je spodní prádlo jakože podprsenky a takhle. Tady jsou nějaké věci na domácí nošení. A tady mám mikiny. Těch mám docela dost, nevím, to jsou všechny moje mikiny. Mám tady nějaké z Adanoli, Lululemon, Gymshark. Tady to je z Adanoli, to jsem ještě neměla na sobě. A spíš to jsou takové tmavší barvy a já už tolik barevné nenosím jenom občas. A tady mám trička a cílem tohoto podzimu bylo nakoupit si basic trička. Já jsem předtím tolik, jako ještě týden zpátky jsem tolik triček neměla, ale teďka jsem si jich dost nakoupila a fakt jako mám třeba dvoje úplně stejné trička, nebo třeba i troje úplně, já jsem si objednala tenhle weekday. Tyhle trička nádherně sedí a já mám fakt třikrát, protože já bych je to nejradši nosila každý den, takže když si ho spotím nebo něco, tak to, tady tohle je taky tam nové, to je ze Skims, je to klasické černé tričko s dlouhým rukávem, podobné, to je trošku jiný materiál, v této barvě, je to taková oatmeal barvička a to je taky ze Skims a tady mám nějaké, já už to nevím kde dávám, máme fakt jako malinkou skříň a tady mám nějaké tílka, takže tyhle tílka třeba budu nosit pod nějaký kardigán v zimě a tady ještě mám tričko, to už mi nezbyl věšák. Přišel mi ten balíček ze Zary, tak si rovnou uděláme unboxing a uvidíme co v něm je. Ale objednala jsem si kroplou koženou bundu, ta kožená bundička vypadá takhle. A potom jsem si objednala klasickou
bundu, ale chtěla jsem možná trošku jinou barvu, tam byla ještě taková bežová, ale nebyla v mojí velikosti, tak jsem si objednala tady tuhle černou, ona je z takového materiálu. A poslední věc, kterou jsem si koupila, jsou tady tyhle růžové balerínky. Já mám strašně ráda značku New Balance a tady tohle musím říct, že jako jsou, nevím, jestli ještě úplně jako můžu nosit, protože jsou úplně rozbité ty tenisky. A tohle jsou tenisky, které jsem nosila nebo nosím denně. Já je fakt nosím každý den, ať už na procházku, nebo když jako někde jdeme, tak už se je snažím nenosit, protože jsou fakt jako v katastrofálním stavu. Mám úplně jako roztrhané ty vnitřky, už je to tam takové jako fakt. Mám je asi rok a půl, bych řekla, protože tady ti to už jako se úplně chodit nedá, tak jsem si objednala nové New Balance, ale trošku jiný typ. Jsou to tady tyhle New Balance, hodně lidí je má v šedé barvě, ale já mám ty šedé, takové ty Alex Arigato a myslím si, že tyhle budou taky fajn, že se budou hodit ke všemu. Dneska máme úřední den, takže tohle je úřední outfit a vyrážíme si udělat nové občanky a změnit trvalé bydliště. Já jsem chtěla ukázat jednu ze svojich nejoblíbenějších tužek Narty. Je to Charlotte Tilbury, ale tohle není Pillow Talk, ale tohle je Pink Venus. A já už mám asi třetí Pillow Talk, ale tohle je taky, teďka mám na sobě, tohle je taky hezká barva, takže se to teďka dá. Já mám takové menší rty. Teďka půjdu na napíchání znova, dám si 1 ml. Takhle vypadá náš oddací list, který jsme si teďka vyzvedli. Úplně roztomila, jsem to vůbec nečekala takhle, myslím, že to bude nějaké takové jakože klasický papír. A tady tento recept, akorát trošku jako jiný, jsem viděla na TikToku, tak jsem si říkala, že bych to dneska mohla vyzkoušet a ukázat vám to, pokud tady mám taky někoho, kdo jí maso, já jím maso, ale upřímně na něho poslední dobou nemám tolik chuť, ale chci pořád do sebe nějak dostat aspoň nějaké bílkoviny, tak mi tohle přijde jako super option. Naším základem bude cottage cheese a je úplně jedno, jaký použijete, zase někdo má rád třeba light anebo jiné verze, tady tento je cottage cheese s pažitkou, takže já dám tady tento. Já jsem si tady předvařila rýži, doporučuju si vždycky rýži předvařit dopředu, protože mi se nikdy nechce čekat, když mám vařit oběd 20 minut, abych ji uvařila, takže tady mám klasickou basmati rýži, jsem ráda, že už ta basmati se dělá v takovémhle sáčku, že to tam jenom hodíte. Potom budeme potřebovat 1 avokádo. No já jsem teda zvědavá, jak to bude chutnat. Mám z toho docela strach. To je dobré. Dám tam půlku toho avokáda. K tomu tady tyhle rýžové chlebíčky, uvažuji, že by se vždycky dávala jakoby nějak na to, uvidím, ale tohle je teda oběd. Musím říct, že to asi není to nejlepší jídlo, které jsem kdy jedla, ale jako mě to chutná buď samotné, anebo když dám tu nějak avokádo trošku té rýže, když to dám takhle na ten chlebíček. Za mě je i docela vyvážené jídlo. Takže si myslím, že pokud to chcete ochutnat, že to bude stát za to. They want the community run on sound democratic principles,
And they want the legal stuff surrounding ownership clearly established from the outset. It is a genuine attempt to build a... Já jsem tady teďka v koupelně, nebo že mě slyšíte přes ten větrak, ale já jsem vám chtěla ukázat jednu novinku, kterou tady mám. Já úplně miluju značku Kiehl's. Já mám tady někde... Já jsem od Kiehl's dostala nějaké produkty, je to asi taková moje úplně vysněná spolupráce. Já už jsem je kontaktovala někdy minulý rok, já jsem používala jejich masky a všechno tady tohle, tento cleanser, už mám asi po čtvrté a úplně ho miluju. Já jsem od ní měla i jeden toner, teďka tady mám tento toner a používám právě už hodně dlouho tady tento noční krém, který je úplně super, mám už docela dlouho vydrží. Já jsem ho teďka používala, protože jsem neměla žádný denní krém. A teďka nějakou dobu používám tady tento anti-age krém, který je fakt takový jako lehoučký, hezky hydratuje. Dostala jsem právě, protože já fakt miluji ty její masky, tak jsem dostala ještě tady tuhle masku, kterou mám teďka na sobě, já jsem si ji hned musela dát, protože tohle je jedna z mojich nejoblíbenějších, ještě jsem měla takovou oranžovou, já teďka nevím, jaká přesně to byla. A včera ani vlastně dneska jsem úplně nestihla udělat ten dýňový chlebíček, ani tu polévku a říkala jsem si, že když budu mít zítra vytržené ty zuby, tak budu celý den doma, budu ležet, tak proč si neudělat nějaký recept a takhle. Takže dneska jsem to nestihla a uděláme si ho teda zítra, sice budou vypadat příšerně, budou mít vytržené osmičky, ale aspoň si uděláme něco dobrého. Takže zítra ráno v 6 budíček, musím si dát snídani, v 6.20 si dám snídani, v 6.30 si musím dát antibiotika a v 7.30 musím být u zubaře. Takže se uvidíme zítra, nevím, jestli uvidíte mě, uvidíme, jak moc se za sebe budu stydět a uděláme si receptíky. Takže dobrou noc a uvidíme se zítra. Já už mám vytržený zub, nebo dva zuby, mám natržený koutek, spodní osmičku mi trhal 2 hodiny, já už jsem myslela, že to prostě vzdám, furt tam byly nějaké zbytky, nějaké kořeny, nevím co všechno, ještě předtím jsem byla odebrat krev, 6 kulové krve, aby z té krve vlastně vytvořili plazmu, kterou mi zacelí ten zub. Vy mě teďka asi úplně nemusíte vidět, ale půjdeme péct ten pumpkin spice chlebíček. Ježiši. Je sobota, 8 večer, já jsem si tady zapalila svíčku, já nevím, jestli to vidíte. Tady jsem si udělala čaj z šalvěje, kvůli té osmičky, nebo kvůli těm osmičkám, ať si to můžu popít a trošku jako vypláchnout, není to nic dobrého, ale myslím si, že to pomůže. Mě teďka skoro vůbec nevidíte, já jsem jako úplný křeček, ale řekněte mi lepší věc, než... Když jde váš manžel prostě někde pryč s klukama, vy si uděláte skincare, je 8 hodin, vy slehnete do postele, jedu teďka udělat ještě nějaké věci do školy, musím poslat zadání na diplomovou práci znova, potom asi budu koukat na nějaké YouTube videa a takhle.